Zdravím vás, přátelé. Chcete slyšet úžasný fakt? Řeka Amazonka je jednou z nejdelších řek na světě. Dlouho se debatovalo o tom, zda je delší Amazonka nebo řeka Nil. Amazonka je dlouhá kolem 6,5 tisíce kilometrů. Žije v ní přes 3 tisíce různých druhů ryb, což z ní dělá v skutku řeku života. Neuvěřitelným faktem je, že z Amazonky pochází až 1/5 veškeré sladké vody, která se vlévá z řek do oceánů na světě. Ale je velice zajímavé, že navzdory své délce a velikosti nevede přes Amazonku ani jediný most. Největší most však vede přes jednu z nejmenších řek, která je často zmiňována v Bibli. O tom budeme hovořit v této přednášce cyklu Zjevení pro dnešek. Krásný den, přátelé. Rádi vás opět vítáme ve Zjevení pro dnešek, speciálním semináři o proroctvích z Bible. Pokud jste s námi poprvé, studujeme některá velmi důležitá proroctví zapsána v Bibli. Dnes se podíváme na velmi důležité téma, takže jsme rádi, že jste se připojili. Po přednášce bude prostor i na vaše biblické otázky, takže pokud nás sledujete přes Facebook, můžete nám napsat svou otázku do sekce komentářů a my se pokusíme odpovědět na tolik otázek, kolik jen zvládneme. Dnes budeme studovat velmi důležité téma, ale příští čtvrtek budeme mít také velmi důležitou přednášku s názvem Klanění se šelmě. Takže se budeme věnovat některým hlubším proroctvím Bible. Tedy nenechte si ujít příští přednášku, ale i tu další, která vlastně bude druhou částí stejného tématu týkající se moci šelmy ze zjevení. Její název je Označen pro smrt. Nezapomeňte se připojit k těmto přednáškám a pozvěte i své přátele. Ještě není pozdě na to, aby se k nám také přidali. Chtěli bychom poděkovat všem, kteří nám napsali, odkud se na nás dívají. Máme vzkaz od Emmy z Texasu, která píše: děkuji, že necháváte Ducha Svatého, aby nás skrze vás učil o knize Zjevení. Tolik jsem se toho naučila. Máme vzkaz také od Nancy z Koloráda. Jsem ve víře nová a jsem velmi vděčna pastoru Dagovi za jeho přednášku o očištění svatyně. A pak Patrik z Holandska píše: zůstávám vzhůru každou noc až do 4 rána, abych sledoval vaše úžasné přednášky. Děkuji, že jste nám je připravili. A Isaac z Tanzánie píše: líbí se mi tento seminář. Dívám se od začátku a sdílím ho se všemi přáteli. Děkuji. Ještě jednou děkujeme za to, že jste nám napsali a že se účastníte přednášek a sdílíte je se svými přáteli. Dnešní přednáška nese název Zrozen z řeky. Nyní je čas pozvat pastora Daga, aby přišel dopředu a připravíme se na dnešní přednášku. Dobrý večer, pastore Dagu. Jak se máš, pastore Rossi? Dobře, dobře. Čekají nás velmi důležité přednášky, jak jsme zmínili. Ano. Dnes a také příště, kdy budeme identifikovat šelmu ze zjevení a hovořit o jejím znamení. Ano, o Antikristu a o jeho znamení. Přijďte a řekněte svým přátelům. Určitě. Dobrá, začneme modlitbou. Drahý Otče, chceme ti poděkovat, že můžeme spolu otevírat tvé slovo a studovat toto velmi důležité téma o tom, jak můžeme začít nový život s tebou. Prosíme o tvé požehnání ve jménu Ježíše Krista. Amen. Amen. Děkuji ti, pastore Rossi. A opět, přátelé, nezapomeňte, že hned po přednášce se pastor Ross znovu vrátí a uděláme všechno pro to, abychom zodpověděli vaše otázky k čemukoliv, o čem jsme doposud mluvili a především k dnešnímu tématu. Název dnešní lekce je Zrozen z řeky a je to téma z proroctví. A jako vždy chceme začít veršem ve zjevení. A to z poslední kapitoly v Biblii. Ve Zjevení, kapitola 22, verši 1, se píše: potom mi ukázal řeku s vodou života, jasnou jako křišťál, tekoucí z Božího a Beránkova trůnu. Nyní se podíváme na příběh z Bible, ve kterém se hovoří o řece. Asi nejznámější řekou v Bibli je řeka Jordán. Zdá se, že mnoho zázraků bylo učiněno v souvislosti s řekou Jordán. Na začátku jsem vás trochu škádl úžasným faktem o Amazonce. Myslím, že je fascinující, že přes ní nevede žádný most, i když je dlouhá kolem 6,5 tisíc kilometrů. Myslím, že na některých přítocích jsou mosty, ale na hlavním toku není ani jeden.
Ale jedna z nejmenších a nejníže položených řek na světě je řeka Jordán. Najdete ji na území Izraele. Z hlediska geografie je velice pozoruhodná, protože začíná v horách na libanonském pomezí, vysoko nad hladinou moře, pak klesá do Jordánského údolí a vtéká do Galilejského jezera. Z Galilejského jezera pokračuje a vlévá se do Mrtvého moře, které je asi 420 metrů pod hladinou moře. Je to jedno z nejteplejších a zároveň nejnižších míst na Zemi. Řeka Jordán vtéká do Galilejského jezera, které je plné života a ryb, a také do Mrtvého moře, kde nežije nic. Je to tím, že řeka Jordán na jedné straně vtéká do Galilejského jezera a na druhé straně z něho vytéká. Jezero zůstává živé, protože je jakýmsi kanálem, který přijímá i dává. Je to jako v našem životě. Ale Mrtvé moře jen bere a bere a bere a nic nedává. Voda se odpařuje a neodtéká. Je to jen solná dolina, ve které nic nežije. Ale řeka Jordán je také hranicí pro izraelský národ. Když putovali z Egypta do zaslíbené země, přešli přes řeku Jordán. Bůh učinil zázrak, rozdělil řeku, vytvořil most. Jindy prorok Eliáš přešel tuto řeku a stejně tak prorok Elíša. U obou Bůh učinil zázrak a rozdělil řeku. Ale opravdu důležité je to, že zázraky se odehrály přímo v této řece. A to je naše dnešní téma. Je to v jistém smyslu řeka života. Přesuňme se tedy k našemu příběhu do 2. královské 5. kapitoly. Je to příběh asyrského generála jménem Náman. V úvodu nám příběh říká, že Náman byl mocný muž. Byl to bohatý muž, vlivný muž, odvážný muž. Zdá se, že se mu všechno dařilo. Byl slavný, mocný, populární a měl dobrou pověst. Ale pak následují poslední slova prvního verše, kde se říká: ale byl postižen malomocenstvím. Lepra byla v biblických dobách brána jako boží dotek nebo boží trest. A v Bibli je to často srovnáváno s hříchem. Protože to bylo nakažlivé, lidé museli být odděleni. Nemohli nadále chodit na veřejné bohoslužby, protože byli považováni za nečisté. Byli odděleni od rodiny svých žen i dětí. Často žili ve skupinách s ostatními nakaženými, kde pomalu umírali. Na začátku jsou tedy popsány všechny úžasné vlastnosti Námana a lidé by možná chtěli být jako on, dokud si nepřečtou poslední slova prvního verše, byl postižen leprou. Najednou ale v příběhu nastává zajímavý obrat. Náman měl jako zámožný generál mnoho služebnictva. Jedna služka v jeho domě byla i malá dívenka. Byla zajata odněkud ze severního Izraele a pravděpodobně prodána na trhu a koupena do Námanovy rodiny. Dívka sloužila Námanově ženě. Proto věděla, že se její pán nakazil. Mohla si pomyslet, dobře mu tak, ať si schnije, protože mě unesl z mé země. Ale stejně jako Josef roky předtím, řekla si, jestli mě Bůh poslal sem, budu mu sloužit i zde. A když viděla, že její pán je nemocný, vzpomněla si na příběhy o izraelském prorokovi Elíšovi, že každý, kdo k němu přišel pro pomoc, obdržel ji. Nikdo nebyl odmítnut. Elíša vždy pomohl všem a učinil mnoho zázraků. A tak s dětskou vírou řekla své paní, 2. královská, 5. kapitola, verš 3., kdyby se tak můj pán dostal k prorokovi, který žije v Samaří, ten by ho jistě malomocenství zbavil. Když umíráte, jste zoufalí a najednou slyšíte, že vás izraelský prorok může zbavit malomocenství. Oni věděli, že Elíša byl mocným božím prorokem. A tak Náman dostal dopis od svého krále, dostal nějaké peníze, vojenský doprovod a vypravil se s karavanou do Izraele. Přišel ke králi a říká, mám tady dopis. Prý tu máte proroka, který může uzdravit moji lepru. Izraelský král řekl, já o tom nic nevím a byl velmi rozrušen. A prorok Elíša králi vzkázal, pošli ho za mnou, ať zjistí, že je v Izraeli prorok. A tak Náman se svým doprovodem přichází do skromného domu proroka Elíši a očekává, že tento prorok bude stejně jako kouzelníci v Syrii předvádět, však víte, nějaké abrakadabra, hodí nějaký magický prášek do ohně a prohlásí ho za čistého. Ale on ani nevyšel ven. Elíša k němu poslal svého sluhu, který se jmenoval Gechází, a předal mu vzkaz. Jdi a sedmkrát se omyj v Jordánu.
tak se tvé tělo uzdraví. Víte, při lepře můžete někdy přijít o nos, prsty na nohou, je to strašné, ale tady se říká, tak se tvé tělo uzdraví a budeš čistý. Když to slyšel, řekl, umyj se? Co to říkáš? Co to znamená, když vám někdo řekne, umyj se? Jste špinavý. Co to znamená, když vám někdo řekne, umyj se sedmkrát? Jste hodně špinavý. A co to znamená, když vám někdo řekne, umyj se sedmkrát ve špinavé řece? Musíte být špinavější než ta řeka. A tak Náman se naštve a řekne, co pak nejsou damašské řeky Abana a Parpar lepší než všechna voda v Izraeli, co pak jsem se nemohl umýt v nich, abych byl očištěn? Otočil se a rozčlen odjel. Jenže na cestě domů musel projíždět podél řeky Jordán a stále na ní zíral. Sluha mu řekl, umýj se a budeš čistý. Námanovi služebníci k němu přijeli blíž. Víte, bylo to jako v pandemii, museli si udržet odstup. Ale je psáno, přistoupili a řekli, pane, kdyby ti prorok uložil vylézt nahoru nebo bojovat v bitvě, určitě bys to udělal. On ti ale řekl, aby ses umyl a budeš čistý. Jsme přímo tady, tak proč to neuděláš? A tak nakonec zastavil a poníženě se skočil z koně, svlékl brnění a podíval se na nahnědlou vodu Jordánu. Přátelé, když jsem četl Bibli a četl jsem o řece Jordán, myslel jsem si, že je to jako Mississippi nebo tak něco. Ale pak jsem byl v Izraeli, uvědomil jsem si, že Jordán můžu přehodit kamenem. Není to velká řeka. A v létě připomíná spíše stojaté kaluže. A tak přemýšlel, v tomhle se mám umýt a být čistý? Víte, Náman si myslel, že jeho problém je lepra. A zatím to byla pýcha. A tak si svlékl brnění a oblečení. A podobně máme přicházet k pánu i my. Žádné kovo medaile a vyznamenání. Vstoupil do vody, ponořil se a cítil, jak ho štípe každý bolák na těle. Vstal a stále byl nemocný a chystal se odejít, ale sluha na něj volal, prorok řekl sedmkrát, pane, zázrak se stane až po sedmé. A tak se znovu ponořil a nic. Znovu a znovu. Pokaždé, co se ponořil, stal se trochu pokornější. A po páté si řekl, to je směšné a trapné, a chtěl odejít. Ale sluha mu řekl, ne, ne, ještě dvakrát, musí to být sedmkrát. A tady je otázka na vás. Myslí to Bůh vážně, když v Bibli udává číslo? Když Bůh řekl Jozuemu, pochoduj kolem Jericha sedmkrát a stane se zázrak. Požehnání nepřišlo, dokud to neudělal sedmkrát. Když Bůh řekl, že požehnal sedmý den, vybereme si své vlastní číslo, nebo si vybereme den, který vybral Bůh? Myslí Bůh doopravdy to, co říká? Šestkrát a stále byl malomocný, ale když se ponořil po sedmé, vím, že něco cítil, protože když vám chybí část kůže, masa, tak když vycházel, asi musel cítit, jak se to vše vrací zpět na místo. Vyšel z vody, jizvy a boláky byly pryč a uvědomil si, že je čistý. Bible říká, že jeho tělo bylo obnoveno a nejen to. Říká, že jeho tělo se uzdravilo a bylo čisté jako tělo malého chlapce. Dovedu si to představit. Tohle je příběh opravdového křesťana, protože křesťan je jako voják, jako byl Náman. Ale také jsme nazýváni novorozenci. A tady je příběh umytého Námana v Jordánu a zázrak smytého malomocenství. Víte, jeden z prvních zázraků Ježíše bylo uzdravení malomocného. Nemocný volal, jestli chceš, pane, můžeš mě očistit. Všichni utíkali pryč, protože tento muž byl nakažlivý. Dnes to známe, že? Ale Ježíš neutíkal, on řekl, já chci. Dotkl se ho a stal se čistým. Lepra je v Bibli symbolem hříchu. Umytí v Jordánu je symbol nového narození a očištění od našich hříchů. Je to tedy příběh o křtu. Dnes budeme hovořit na téma křest a vím, co si někteří z vás myslí. Kazateli Dagu, měl si přece přednášet o zjevení, ale teď odbočuješ od tématu a mluvíš o křtu. To je spíše církevní téma, já chci slyšet jen o proroctví. Přátelé, kniha zjevení je zjevení Ježíše Krista. Evangelium Ježíše Krista začíná křtem. Ježíš začíná svou službu křtem. Novozákonní evangelia končí výzvou pro lidi, jděte a křtěte. Toto je pro
Ježíše prioritou. Znalosti o šelmě a Armagedonu, vytržení a všech těch věcech vás nespasí, pokud neodevzdáte svůj život Pánu. A tak já vždy vkládám toto důležité téma z jednoho důvodu, a to proto, že někteří lidé se nikdy nerozhodli dát svůj život Kristu. Nepochopíte věci, které budeme studovat, pokud to neuděláte. Proto o tom dnes mluvíme. Ježíš řekl, duchovní věci duchovně rozeznáte. Nemůžete porozumět duchovním věcem, o kterých budeme hovořit, o událostech posledních dnů, pokud neodevzdáte svůj život Pánu. Pak to bude jasné. Bible jasně říká, že jinak vaše uši neuslyší, vaše oči neuvidí a nebude vám to dávat smysl. Dalším důvodem je, že někteří z vás se vzdálili od Pána. Možná se potřebujete opět odevzdat Pánu a začít znovu. Proto hovoříme o tomto důležitém tématu křtu. Ale než se dostaneme k studijním otázkám, jako vždy, chceme zjistit, co si myslí lidé z ulice o tomto tématu. Křest je pro mě způsob, jak se dostáváte do církve, kde uctíváte Pána a jste očištěni od svých hříchů. Křest je, když zemře váš starý člověk a narodí se nový člověk v Kristu. Křest je být umytý a čistý od zla, myslím si. Křest je, že se někdo rozhodne obnovit svůj život ve jménu Pána. Když dáte svůj život Kristu a usmrtíte své staré já a jste jako nový. Křest představuje očištění duše a nádoby, kterou jste. Jste ponořen do vody a vracíte se umytý a čistý a měli byste podle toho také žít. No, je tu spousta křtů, ale křest pochází od starověkých Egypťanů. Představuju si, že je více typů křtů. Řekl bych 20 a více. Ne, nevěřím, že je křest nezbytný pro spasení, ale věřím, že je správné a nezbytné mít otevřený a kajícný postoj. Byl jsem pokřtěn a biřmován, ale i když nejste, stále můžete věřit v Ježíše, stále můžete věřit, že On je náš Pán a záchrance. Podle mého názoru není nutný, ale je to jen můj názor. Dobře, měli jsme tam řadu názorů. Někteří lidé byli blízko biblické pravdě o křtu, ale my chceme zjistit z Božího slova, co říká o této smlouvě zvané křest, kdy se člověk rozhoduje přejít ze smrti do života nebo přejít přes řeku Jordán, tak říkajíc. Přejdeme k první otázce dnešního studia. Myslím, že se toho dnes hodně naučíme. Přečtěme si otázku. Který novozákonní prorok křtil lidi v řece Jordán? Myslím si, že většina lidí to ví, Matouš 3, 1, 5 a 6. V těch dnech začal Jan Křtitel kázat v judské poušti a Jeruzalém, celé Judsko i celý jordánský kraj tehdy vycházel k němu, vyznávali své hříchy a on je křtil v řece Jordán. Tedy, když Jan začal křtít, evidentně o tom lidé něco věděli. Představovalo to očištění a duchovní znovuzrození. Vyzýval lidi k pokání, protože nebeské království je na dosah. A oni chtěli smít své hříchy, hledali Boží milosrdenství a chtěli nový začátek. Jan tam kázal s mocí a také lidem říkal, že se brzy objeví Mesiáš a že se musí připravit na jeho první příchod. Přátelé, Ježíš přijde znovu a my se potřebujeme připravit na jeho druhý příchod. Proto je toto velice aktuální téma pro lidi ve světě i dnes. Druhá otázka. Jaký slavný biblický obřad symbolizuje očištění od malomocenství hříchu? Použili jsme metaforu z příběhu o Námanovi. Můžete si to přečíst ve Skutcích 22. Ananiáš říká Pavlovi, staň, pokřti se, smyj své hříchy a vzývej jméno Páně. Muselo to být prioritou, protože Ježíš řekl učedníkům, kdekoliv půjdete učit a kázat, jakmile lidé přijmou pravdu, pomozte jim uzavřít smlouvu a ať ji přijmou absolvováním tohoto obřadu křtu. Doufám, že někdo nám pošle otázku, jestli je možné dostat se do nebe, pokud nejste pokřtěni, nebo i když nejste pokřtění správně. Možná se k tomu později dostanu, ale pokud ne, doufám, že to někdo napíše. Třetí otázka. Podle Bible, kolik různých druhů nebo metod křtu je přijatelných?
Bible nám to říká v Efeským 4:5. Je jeden pán, jedna víra a kolik křtů? Jeden křest. Je pouze jedna Bible, jeden Duch Svatý, jeden Bůh, jedna pravda a přesto je tolik různých způsobů, které se nazývají křtem. Některé církve křtí pokropením vodou. Jiné dělají to, čemu říkáme křest ponořením, kdy je člověk ponořen do vody. Jiní křtí třikrát, jednou za Otce, jednou za Syna a jednou za Ducha Svatého. Některé církve sypou sůl na člověka a nazývají to křtem. Některé církve mají metodu, kdy jen člověku řeknou nějaká slova. Možná tomu říkají suchá očista. Předpokládám, že můžete zavolat pastorovi a ten vás může pokřtít po telefonu. Takže existují tyto různé metody, které lidé nazývají křtem, ale je mezi tím rozdíl? Existuje v tom nějaká pravda? Řeknu vám, proč je důležité to pochopit. Je pouze pár obřadů, které dal Ježíš křesťanské církvi. Dva obřady. Je to večeře páně a křest. Během večeře páně dostanete hroznovou šťávu a nekvašený chléb. Má to být nefermentované víno a nekvašený chléb. Symbol čisté krve a čistého těla Ježíše Krista. A tyto symboly, když jsou z Bible správně představeny, mají úžasný význam. Když se obřadu účastníte, krev Ježíše Krista vás očišťuje od hříchu a vstupuje do vás jeho život. A chléb života je slovem Božím. Tolik nádherných symbolů. Ale co byste řekli na to, kdyby pastor řekl mladým lidem, půjdeme na večeři páně do McDonaldu. Je to jen symbol, takže použijeme hamburgery a Coca-Colu a nazveme to večeře páně. Vím, je to extrémní příklad, ale tady na tom můžete vidět, jak se lidé kousek po kousku mohou vzdálit od přesného návodu, který nám Bůh dal. Postupně se symbolika může vytratit a stane se z toho svatokrádež a rouhání. A stejné je to i se křtem. Když Bůh něco říká, jsou to Boží slova a myslí tím to, co říká. Vzdalujeme se od původního směru a začínáme ztrácet symboliku a význam, proto jsou tyto věci tak důležité. Takže co znamená křest? No, má spoustu významů. Několik vám jich rychle řeknu a pak se budu opakovat. Říká se, že klíčem k dobrému kázání je říct lidem, co chcete říct a pak vysvětlit, co jste řekli. Takže možná se budu opakovat, ale chtěl bych, aby to všichni pochopili, protože dnešní téma je důležité. Nemusíte rozumět všemu o vytržení nebo o tisíciletí, ale toto je opravdu důležité, protože budeme hovořit o odevzdání vašeho života Kristu. Je to řeka života, ze které se můžeme zrodit. To je to, co představuje křest. Musíte se znovu narodit, říká Ježíš. Tedy křest představuje nové narození, představuje manželství, představuje smrt starého člověka. Když je člověk ponořen do vody a vyzvednut, symbolizuje to pohřeb starého a zrození nového člověka. Je to jako nádech právě narozeného dítěte. Všechny tyto věci jsou součástí symbolu nebo obřadu křtu. Takže pokud se chceme dozvědět něco o metodě křtu, tak je to v samotném slovíčku. Řecké slovo pro křest, které se v Bibli nalézá, je baptizo a znamená ponořit se. Ponořit se pod vodu. Takže nemůžete člověka trochu pokropit vodou a říct mu, že je pokřtěn. Kdybyste žili na ranči a řekli byste svým dětem, vyneste pytel s odpadky na skládku, zakopte to do jámy. Jenže příštího rána uvidíte odpadky roztroušené po okolí a pustili se do nich mývalové. Zeptáte se, co se stalo? Opravdu jste to zakopali? A oni odpoví, ne, jen jsme to trochu posypali hlínou. Je to rozdíl? Chcete, aby vaše hříchy byly posypané hlínou nebo zakopány, pohřbeny? A to je to, proč jsou tyto symboly tak velmi důležité. Záleží na nich. V Kolosenským 2:12 čteme, křtem jste spolu s ním pohřbeni. Vírou v moc Boha, který ho vzkřísil z mrtvých, jste spolu s ním vzkříšeni. Pojďme na otázku číslo 4. Jak byl Ježíš, který nám je ve všem příkladem pokřtěn? Kdo je to křesťan? Je to následovník Krista. Bible nám říká o Ježíši toto. Přišel Ježíš a dal se od Jana pokřtít v Jordánu. Když vystupoval z vody, ihned uviděl protržená nebesa. Takže když Jan Křtitel začal křtít, a kdyby to dělal formou pokropením, tak by nepotřeboval řeku. Mohl by kropit vodou v Jeruzalémě nebo kdekoliv jinde.
A nebylo to ani polévání. Potřebovali místo, kam by lidé mohli vstoupit, být ponořeni a zase vyzvednuti. Symbolizovalo to nové narození. Úplné, důkladné smytí hříchů. Myslím, že na tom opravdu záleží. Ale chtěl bych ještě něco objasnit, jen aby si lidé něco špatně nevyložili. Věřím, že v nebi bude spousta lidí, kteří nebyli pokřtěni biblicky. Budou tam lidé, kteří nebyli pokřtěni, protože o tom nevěděli. Bůh je milosrdný. Ve Skutcích 17. kapitole je psáno. Bůh přehlédl časy této nevědomosti, ale nyní ukládá všem lidem všude, aby činili pokání. Když známe pravdu, měli bychom chodit v pravdě, to nám říká. A během přednášek zjistíte, že Bůh se snaží obnovit pravdu pro svůj lid, než se Ježíš vrátí. Takže Ježíš je naším příkladem, vstoupil do řeky. Ale byl Ježíš pokřtěn, aby byly smyty jeho hříchy? Řešil Ježíš? Bible říká, ten, který neučinil hříchu, on zemřel za naše hříchy. Tak proč byl Ježíš pokřtěn? Jeden z důvodů, proč byl Ježíš pokřtěn, je, že to udělal jako příklad. Bible nám říká, že máme chodit a žít tak, jak žil on. Druhý důvod. Tak jako Ježíš zemřel na kříži ne za své hříchy, ale za naše hříchy, tak stejně byl pokřtěn za ty, kteří nemohli být pokřtěni. Když Kristus umíral na kříži, byl tam s ním lupič. Patrně byl po jeho pravici, protože Bible říká, že kozly jsou na levé a ovce na pravé straně. Lupič se na něj otočil a řekl, pane, vzpomeň si na mě, až přijdeš do svého království. A Ježíš mu odpovídá, pokud se dáš pokřtít, já tě zachráním. Odpověděl mu tak? Ne, on řekl, amen, říkám ti, dnes budeš se mnou v ráji. Slíbil mu věčný život, i když nebyl pokřtěný. Jsem přesvědčen, že Ježíš započítá takovým lidem svůj křest. Byl jsem v nemocnici s lidmi, kteří umírali, jako třeba můj bratr. Nebyl nikdy pokřtěn a tam v nemocnici jsem se ho zeptal, jestli chce, abych se s ním pomodlil. A on řekl, že ano. A očekávám, že ho uvidím v nebeském království, i přesto, že nebyl pokřtěný. Když to posloucháte, možná si říkáte, pastore Dagu, ale možná jsem nebyl pokřtěný správně. Nuže, zatím není pozdě, můžete to udělat správným způsobem. Ale pojďme zjistit, co učí Bible. Ježíš vstoupil do řeky a pak z ní vyšel ven. Podívejme se na několik dalších příkladů. V Evangeliu Jana 3:23 se píše. Jan také křtil v Ainonu poblíž Salimu, protože tam bylo hodně vody. A lidé přicházeli a nechávali se křtít. Proč tam Jan křtil? Byla tam hluboká voda, což může být v poušti někdy obtížné najít. Tedy křtil ponořením, aby lidé mohli získat zkušenost úplného očištění, zadržet dech a udělat nový nádech, víc vody jako znovu narozené dítě skrze víru. H2O nesmije náš hřích, jen Ježíšova krev. Ale je nám odpuštěno díky víře. Na obřadech záleží. Takže, jestli se chcete brát, jak důležitá je svatba? Většina žen bude souhlasit, že je důležitá a těší se na ni. Přiznejme si, je to obřad. Víte, jako pastor se často setkávám s lidmi, mladými páry, které začnou spolu žít a říkají, ale pastore, v božích očích jsme manželé. Tolik lidí mi řeklo, že v božích očích jsou manželé. A pak mají hádku, rozejdou se, a pak se přestěhují k někomu jinému, a pak dalšímu. Ne, manželství je smlouva, je to vážné rozhodnutí. Je to slib, je to veřejné rozhodnutí. Jsou s tím spojené určitá práva, privilegia a zákony, když uzavřete tu smlouvu při veřejném obřadu. Křest je obřad ustanoven samotným Ježíšem, který říká, chci, abys veřejně deklaroval, že mě přijímáš, že chceš být očištěn od hříchů a že mou milostí mě budeš následovat a žít nový život. Takže na křtu záleží. I na metodě. Pátá otázka. Skutky apoštolů, 8. kapitola. Jak pokřtil Filip dvořana z Etiopie? Je to skvělý příběh. Bůh promluvil k Filipovi a řekl mu, že se má vydat k pouštní cestě do Gazy. Poslechne, jde na to místo a najednou narazí na tohoto velmi důležitého muže. Byl to dvořan královny z Etiopie a uctíval Boha. Četl svitek Izajáše. Musel mít hodně peněz, protože ne každý měl tenkrát své vlastní svitky. Čte Izajášovo proroctví, které hovoří o Ježíši, který zemře za naše hříchy. Čte si nahlas, takže ho Filip uslyší a zeptá se,
rozumíš tomu, co čteš? A on odpovídá, jak bych mohl, když mi to nikdo nevysvětlí. A on mu odpoví, můžu ti s tím pomoci? Řekl, ano, pojď na vůz. A tak mu pomohl. Toto je první stopař v Bibli a jak spolu jedou, ukazuje mu v písmu, že Ježíš byl naplněním toho proroctví. A on je tak nadšený, že když jedou kolem vody, jeli buď přes oázu nebo dolů podél Gazy, kde mohli vidět Středozemní moře. Tak říká, tady je voda, co mi brání být pokřtěný? A Filip ho vzal a pokřtil. Dvořan řekl, hle voda, co brání, abych byl pokřtěn? Filip řekl, jestliže věříš z celého srdce, je to dovoleno. To je jedno z kritérií pro křest, musíte věřit. Takže oba se stoupili z vozu a vešli do vody. Oba, ne že jeden druhého pokropil. Oba, Filip i eunuch, vstoupili do vody a pokřtil ho. Bible nám říká, že když vyšli z vody, duch páně uchvátil Filipa a odnesl ho pryč. Ocitl se v Azótu. Bůh jakoby řekl, ty jsi šel celou cestu na poušť konat mou vůli, tak tě rychle vezmu zpět do Cezareje. Je to první příklad v Bibli, kdy byl někdo někam přenesen. Bůh ho vzal a transportoval, ale bylo tak důležité, aby ten muž prošel obřadem, že poslal Filipa, aby šel cestou až dolů a pokřtil tohoto muže. Takže záleží Bohu na tom? Myslím si, že musí. Jaké další pravdy jsou symbolizovány křtem? Dobře, Římanům 6:4-5. Křtem jsme s ním pohřbeni do smrti, abychom, tak jako byl Kristus vzkříšen z mrtvých otcovou slávou, i my vkročili do nového života. Křest nám tedy říká, že bychom měli být ochotni činit pokání a odvrátit se od svých hříchů. Znamená to, že musíte být dokonalí, než budete pokřtěni? Kdepak? To by nikdo nebyl připravený. Ale znamená to, že musíte opustit jakékoliv známé nebo obvyklé hříchy a být ochotni činit pokání z těchto věcí a kráčet v novotě života. Kdybych musel počkat, dokud bych nevěděl všechno o Karen, než jsem se oženil, nikdy bych se neoženil. Je to tak. Ale chcete znát ty hlavní věci. Pokud bych se vás zeptal, jestli jste se dozvěděli hodně věcí v manželství později, řekli byste ano. Některé dobré, možná ne všechny. Ale pokud si řeknete, že počkáte, dokud nebudete znát všechno o Bibli, nikdy nebudete připraveni. Nebo pokud chcete čekat, až budete dokonalí. Asi se nikdy nebudete cítit dokonalí. Ale pokud bych přišel za Karen a řekl jí, Karen, miluji tě a chci si tě vzít, ale nebude ti vadit, když budu chodit pořád s Betty a Jane? Řekla by, co? Zmiz odsud. Řekla by, já chci výhradní závazek. A tak pokud půjdeme k Ježíši a řekneme, pane, miluji tě, chci tě následovat, chci být křesťanem, ale také stále chodím s ďáblem. Je to v pořádku? To není. To neznamená, že už nikdy neuděláte chybu nebo hřích, ale pokud máte nějaký hříšný zlozvyk, chcete se překřtem vyznat a činit pokání. Někteří lidé si myslí, že když se pokřtí, najednou budou mít sílu odvrátit se od svých hříchů. Možná se to občas stane, ale takhle to nefunguje. Jaké by to bylo, kdybych přišel za Karen a řekl, Karen, prosím tě, vezmi si mě. Myslím, že bych pak dovedl přestat chodit s těmito dívkami, milujte. Ne, chcete mít lásku a závazek už před obřadem. Je to jasné? Takže nejdřív musíte milovat toho člověka a mít k němu závazek. Pozor na dvě nebezpečí křtu. Někteří lidé čekají příliš dlouho, jiní se do toho hrnou příliš rychle. To stejné platí i pro uzavření manželství, tedy buďte si jistí, že vaše načasování je správné. Ale pojďme si projít ty kritérie. Římanům 6:5. Jsme-li s ním stotožněni ve smrti, jistě s ním budeme stotožněni i v jeho vzkříšení. Takže křest je symbol smrti a pohřbu a také vzkříšení. Někteří lidé se ptají, není to neděle, kterou nám Bůh dal k oslavě smrti a vzkříšení Krista? Ne, nikde v Bibli se to neříká. On nám dal křest k oslavě smrti, pohřbu a vzkříšení Krista. Proto se ho účastníme. A pak další věc, která je nádherná. Ježíš řekl, že se musíme znovu narodit. Křest. Když je dítě v plodové vodě a poprvé se vynoří a nadechne, to je ten nový život a je tam ta nevinnost. A tak to na nás Bůh pohlíží, jako bychom byli naprosto nevinní. Poté, co jsme byli pokřtěni a odevzdali jsme se Pánu. A pokud někdy na své cestě zhřešíme, a to se stane, pak tu máme večeři Páně a v ní můžeme mít takový mini křest.
Jak moc důležitý je křest? Proč o tom mluvíme během přednášek o zjevení? Jedním důvodem je to, že duchovní věci nebudou duchovně pochopeny, pokud nebudeme mít duchovní závazek. Když odevzdáme své srdce Pánu, otevře naše vnímání. Máme zaslíbení. Když se přiblížíte k Bohu, přiblíží se k vám. Křest je rozhodnutí, kde říkáte, Pane, chci ti odevzdat svůj život, pomoz mi pochopit pravdu. A tato další tajemství proroctví se nám začnou rozvíjet a jejich význam se vyjasní, až učiníme tento závazek. Podívejme, co tedy říká Ježíš v Markovi 16:16. Kdo uvěří a pokřtí se, bude spasen, ale kdo neuvěří, bude odsouzen. No, to zní docela vážně. Co řekl Ježíš Nikodémovi? Jan 3:5. Kdo se nenarodí z vody a z ducha, nemůže vejít do Božího království. Vím, že někteří lidé, když čtou tento verš, tak si řeknou, nenarodí-li kdo se z vody, to znamená narodit se z matky, z embryonálního vodního vaku. A z ducha, ten nemůže vejít do Božího království. Ale proč by to Ježíš řekl? Proč by raději neřekl, pokud se nenarodíte z ženy a ducha? Je tady někdo, kdo se nenarodil z ženy? Myslím si, že o tom se tady nemluví. Pokud se nenarodíte ze svého rozhodnutí nechat se pokřtít a z Božího rozhodnutí, že vás pokřtí Duchem Svatým, nemůžete vejít do Božího království. Bible hovoří vždy o zrození z vody a z ducha. Když vyšel izraelský národ z Egypta, přešel nejprve Rudé moře. 1. Korinským 10 nám říká, že to byl křest a byli pokřtěni v ohnivém sloupu. Narodili se z vody a z ohně. Planeta Země. Za dnů Noéma bylo vše zničeno vodou. A 2. Petrova 3. kapitola říká, že když přijde Ježíš po druhé, bude křtít zemi ohněm. Pak vytvoří nové nebe a novou zemi. Takže náš svět získá nové narození po té, co se narodí z vody a ohně. Potřebujete oba druhy křtu. Tedy jeden křest je vaše volba a druhý je Boží volba, křest duchem. Jaký posvěcený obřad lze přirovnat ke křtu? Už jsem vám vlastně toto malé tajemství prozradil. Galackým 3.27. Kdo jste pokřtěni v Kristu, Krista jste oblékli. Je to srovnání s krásnou svatbou. Je to nový začátek, je to smlouva. Je to závazek k Ježíši Kristu. Muži, milujte své ženy tak, jako Kristus miloval církev. On vydal sám sebe za ni. Bible nazývá Nový Jeruzalém Kristovou nevěstou a dokonce poslední verše zjevení říkají, duch a nevěsta říkají, přijď, zve nás, abychom za ním přišli. Tedy křest je nádherný obřad, který představuje závazek, smlouvu, nové zrození, smytí starých hříchů a smrt starého člověka. Nemohl bych tady stát a mluvit s vámi o tomto tématu, kdyby nebylo slibu, že skrze křest Bůh sněl mé hříchy a uvrhl je do hlubin moře. Opravdu věřím, že nejsem tím samým člověkem. Bible říká, že staré pominulo, všechno je nové. Křest je něco jako bod obratu. Ježíš zahájil svou službu při svém křtu. Pro věřícího je to také velmi důležitý mezník. Otázka číslo 9. Jaký příkaz dal Ježíš svému lidu těsně před svým na nebe vstoupením? Proto jděte, získávejte učedníky ze všech národů, křtěte je ve jménu Otce, Syna i Ducha Svatého a učte je zachovávat všechno, co jsem vám přikázal. Tedy lidé musí být vyučeni, když se připravují na křest. I my zde učíme o evangeliu. Měli jsme přednášku o tom, co je to evangelium. Ale nějakého učení je potřeba i potom. Takže opakuji, nemusíte čekat, až budete vědět vše, ale potřebujete znát základy. Dřív než je člověk pokřtěný, by měl říct, ano, věřím, že Bible je slovo Boží. Ano, věřím v Boha Otce, Syna a Ducha Svatého. Ano, přijal jsem Ježíše jako svého spasitele a věřím skrze víru, že smil mé hříchy. To jsou základní prohlášení slibu. Když se lidé berou, skládají svatební slib, který je velmi důležitý. Sliby jsou smlouvou. Sliby děláme z lásky. A když se křtíme, skládáme slib z lásky ke Kristu. Mimochodem, to jsou poslední slova Ježíše Krista. Jděte, učte a křtěte. Můžete je najít i v Evangeliu Marka. Myslím si, že poslední Kristova slova by měla být tou hlavní prioritou pro křesťany.
Desátá otázka. Je zřejmé, že existuje mnoho upřímných křesťanů z jiných vyznání, kteří možná nerozumí biblickému křtu. Odkud pochází všechny padělané podoby křtu? Marek 7:8. Opustili jste přikázání Boží a držíte tradici lidí. Postupně se to začalo měnit. V rychlosti vám řeknu něco z historie. Křest. Po stovky let po Kristu. Všichni křesťané byli křtěni ponořením. Řídili se biblickou metodou. V Bibli to bylo tak jasné, že bylo těžké ji nepochopit. Příkladem je třeba křtitelnice z prvního století ve Filipi. Tamní kostel byl postavený kolem křtitelnice. Vidíte, tady vešli do tohoto bazénku, kde se mohli dát pokřtít. Dokonce i židovští esejci dole u Mrtvého moře měli křtitelnice. A Jan Křtitel od nich nekřtil příliš daleko. Všichni věděli, že to představuje duchovní očistu. Můžeme se podívat na křtitelnici z 5. století v Emaus. Opět se stoupili do vody a byli pokřtěni ponořením. Měli tam místo pro kazatele a křtěnce, aby symbolicky smyli své hříchy. Byl jsem i tady u šikmé věže v Pize. Mnoho lidí o této stavbě ví, ale mnoho jich neví o sousední budově vedle ní. Vypadá to, že na ní ta věž spadne. Ta budova kostel je vystavěný kolem křtitelnice, velké křtitelnice. Lidé se tam křtili. Tento druh křtu praktizovali ještě 1000 let po Kristu. Křtili biblicky, ponořením. Dokonce i v Římě mají takovou budovu. Je to kostel postavený kolem křtitelnice. Tedy, kdy se to změnilo? Nože, jako u všech kompromisů pravdy k tomu dochází krůček za krůčkem. Ďábel napodobuje každou boží pravdu. Má padělek pro Ducha Svatého, padělek pro lásku, padělek pro dar mluvení jazyky. Je pravý dar a falešný dar. Vezměte si jakoukoliv biblickou nauku a téměř vždy k ní najdete i ďáblův padělek. Existují také i padělané křty. Postupem času lidé pociťovali, že je to nepohodlné. Na koncilu v Raveně v roce 1311 po Kristu bylo pokropení a polévání oficiálně přijato jako stejně platné. Oni stále křtili ponořením, ale řekli, že když je to jen symbol, tak pokud někdo chce být jen pokropen nebo polít vodou, bude to stejně platný obřad křtu jako ponoření. Tedy i 1300 let po Kristu to dělali podle Bible, ale už postupně začali dělat kompromisy. Stalo se například to, že když byl někdo nemocný a kněží učili, že musíte být pokřtěn, protože jinak nemůžete být spasen, řekli, no dobře, ale je příliš nemocný na to, aby byl pokřtěn, takže co budeme dělat? Vysvětíme vodu, budeme ji nazývat svěcená voda, zabalíme ho do mokré plachty a budeme to nazývat křtem. Nebo řekli, máme tady královskou rodinu, která se chce nechat pokřtít a nebylo by pro ně důstojné, aby se ponořila do vody, tak je jen pokropme trochou vody. Začali tedy polévat trochou vody, vždyť je to jen symbol a nemusí se to dělat přesně. Začalo to poléváním, pak kropením a odtud se začalo všechno měnit. Já věřím, že Bůh chce, abychom se vrátili k Bibli. Takže s tímto historickým objasněním, jak je to s křtem dětí? Učí Bible, že je správné křtít miminka? Co na to říká Bible? Bible nám říká, musíte činit pokání, musíte vyznat své hříchy, musíte se vyučit a věřit celým svým srdcem. Může dítě dělat tyto věci? Má dítě hřích? Řeší? Z jakých hříchů má činit pokání? Mnozí, kteří se díváte, si teď říkáte, pastore, byl jsem pokřtěný jako dítě, říkáš mi, že to nesplňuje požadavky? Nože, říkám, že vaši rodiče vás pouze zasvětili. Když byl Ježíš ještě dítě, přivedli ho jeho rodiče do chrámu, kde byl zasvěcený Bohu a byl pojmenován. Někteří lidé tomu říkají křtiny, jako když se pojmenuje loď a rozbijete o ní láhev. Možná jste byli svými rodiči zasvěceni, ale křest je něco, k čemu se musíte rozhodnout sami. Je to vaše rozhodnutí, nikdo to neudělá za vás. Děti nemohou činit pokání, nemohou věřit, být vyučovány, nemají hříchy, aby činili pokání. Křest by se měl odehrát, až když je člověk starší, aby mohl pochopit tyto duchovní pravdy. Otázka číslo 11. Co říká Bible o těch, kteří upřednostňují lidské učení před Boží pravdou? Ježíš u Matouše 15:9 říká, nadarmo mě ale uctívají, když učí lidské nauky a příkazy.
Existuje spousta lidských doktrín, které nejsou v Bibli, nauky, ve kterých se církev vzdálila od učení Božího slova. A kdykoliv se to stane, nemáme požehnání, postrádáme moc Božího ducha, schází nám skutečný význam. A tak se musíme modlit, aby nám Bůh pomohl držet se jeho slova. V Galackým 1.8 Pavel říká, kdyby vám kdokoliv, ať už my sami nebo třeba anděl z nebe, kázal jiné evangelium než to, které jsme vám kázali, ať je proklet. Ježíš říká, že jsou lidská učení a pokud se někdo odchýlí od učení Bible, ať je proklet. Pavel varoval ranou církev a řekl, vím, že po mém odchodu mezi vás přijdou draví vlci, kteří nebudou šetřit stádo, i z vás samotných povstanou lidé, kteří budou překrucovat pravdu. Pavel mluví o učení démonů. Do církve přišla různá falešná učení, která se nezakládají na Bibli. Takže moderní křesťanství stěží připomíná to skutečné. Než se Ježíš vrátí, volá lidi, aby se vrátili k pravdě jeho slova. Proto děláme tyto přednášky. Otázka číslo 12. Ale nenahrazuje křest Duchem Svatým křest ponořením? Co nám na to říká Bible? Bible říká, že potřebujeme obojí. Skutky, 2. kapitola. O tom jsme už mluvili. Když Petr kázal o letnicích, řekl, čiňte pokání a každý se nechte pokřtít ve jménu Ježíše Krista, aby vám byly odpuštěny hříchy. I vy přijmete dar Ducha Svatého. To je nádherné zaslíbení. Neřekl, že možná, ale řekl, že přijmete Ducha Svatého, my ho potřebujeme. Musíme udělat naše rozhodnutí pro křest a potom se modlíme, aby nás pokřtil Bůh. Pamatujte, co řekl Jan Křtitel. Já vás křtím vodou, ale ten, který přichází po mně, je silnější než já. Jemu nejsem hoden ani rozvázat řemínek sandálu. On vás bude křtít Duchem Svatým a ohněm. Takže potřebujeme křest ohněm Ducha Svatého. Ježíš řekl, že kdo se nenarodí z vody a z ducha, nemůže vejít do Božího království. Některé církve kladou velký důraz na křest vodou, ale nemluví o důležitosti pokřtění Duchem Svatým. Samozřejmě o letnicích se stoupil Duch Svatý v mocné síle. Byli ním naplněni a evangelium se šířilo jako oheň a myslím si, že se to bude dít znovu, než se Ježíš vrátí. Znovu potřebujeme letniční křest. Mnoho církví říká, ano, my ho máme. No nemyslím si, že vidíme to, co se dělo tehdy. Věřím, že uvidíme znamení, divy a zázraky, které nebudou jen takové, jaké se děly o letnicích, ale myslím, že dokonce budou svým rozsahem větší, protože práce dnes má větší rozsah. Kdy dostaneme Ducha Svatého? Někdy dostali lidé v Bibli Ducha Svatého po křtu, stejně jako učedníci o letnicích. Byli pokřtěni Janem Křtitelem, ale později byli pokřtěni Duchem Svatým. Ale Cornelius byl s rodinou pokřtěn Duchem Svatým a Petr mu řekl, počkej, ještě musíš být pokřtěn i ve vodě. A Ježíš byl pokřtěn vodou i Duchem Svatým ve stejnou dobu. Někdy se to tak stane. Bůh to může udělat tak, jak sám chce. Co podle Bible musí člověk udělat, než se nechá pokřtít? Projdu tím rychle, protože jsem se toho tématu už dotkl, ale abychom v tom měli jasno, protože si myslím, že někteří z posluchačů teď přemýšlí, já jsem asi nikdy nebyl pokřtěný biblicky. Nebo jste byli pokřtěni a vzdálili jste se od Boha, říkáte si, možná bych měl znovu zasvětit svůj život Pánu. Nejprve pochopte hlavní učení Ježíše Krista. Co to znamená být spasen, činit pokání ze svých hříchů, následovat ho a být součástí křesťanské rodiny? B. Věřte Ježíšovu učení. Jedna věc je říct, já tomu rozumím, ale věříte tomu? Věřit, to znamená ochotně se tím řídit a žít tím. A tak řekněte, věřím, že tyto věci jsou pravdivé a chci uvést svůj život do souladu s touto vírou. To znamená věřit. A vzpomeňte si, když Filip hovořil s Etiopanem, řekl mu, pokud věříš z celého srdce, že Ježíš zemřel za naše hříchy, můžeš být pokřtěn. Čiňte pokání ze svých hříchů a požádejte Boha, aby vám dal sílu svého ducha žít nový život a on to udělá. Řekněte Bohu, že je vám líto. Část pokání je slovní aspekt, znamená to litovat svých minulých hříchů. Myslím si, že většina lidí jich lituje, ale také to znamená vyznat je před Bohem. Možná si říkáte, proč, neví snad Bůh všechno? Ano, ale něco se stane ve vašem srdci. Bible říká, že když vyznáváme své hříchy, Bůh je věrný a spravedlivý, odpustí nám naše hříchy a očistí od každé nepravosti. Je to v 1. Janově 1.9. Očistí nás od kolik nepravostí? Očistí nás od veškeré nepravosti, tak čiňte pokání, vyznávejte své hříchy Bohu.
To se stalo, když filipský žalářník přišel za Pavlem a Silasem a ptal se: pánové, co mám dělat, abych byl spasen? Řekli mu: věř v Pána Ježíše a budeš spasen ty i tvůj dům. Tedy ho učili a pak ho pokřtili. On uvěřil a činil pokání ze svých hříchů. Ve skutečnosti se té noci málem zabil. Byl tak unavený ze svého hříšného života. Za E. Odvraťte se od života v hříchu. Vzpomeňte si na tu ženu, mnozí věří, že to byla Marie Magdaléna, přistiženou při cizoložství. Ježíš jí řekl: já tě neodsuzuji, jsi svobodná, jdi a nehřeš více. Odvrať se od života, který jsi žila. Verše jsou na obrazovce a také v podpůrných materiálech. Doufám, že si je vyžádáte, jsou zdarma. Za F. Přijměte Ježíše jako svého osobního spasitele a zažijte nové zrození. Řekněte: přijímám ho, vím, že Ježíš je v mém srdci, pozval jsem ho, můj život se změnil, stejně jako před manželstvím, chcete vědět, že je v tom láska. Otázka 14. Je opětovný křest správný nebo vhodný? Ano. Uvedu tři příklady, kdybyste mohli být znovu pokřtěni. Jeden z nich je, pokud jste nebyli pokřtěni biblicky. Pokud jste byli pokřtěni pokropením, poléváním, solí nebo slovy nebo jinou metodou, chcete následovat Ježíšův příklad a pokřtít se ponořením. Udělejte to v biblicky věřící církvi. Možná někteří, kteří uslyší toto kázání, popadnou svého přítele a řeknou: namoč mě prosím v bazénu, je v tom víc než to. Dalším důvodem, proč být znovu pokřtěn, je, když jste sice byli pokřtěni, byli jste biblickým křesťanem, ale vzdáleli jste se od Pána. Nemyslím tím, že jste nebyli jeden týden na pobožnosti, ale že jste se opravdu odvrátili od Boha. Rozešli jste se s církví i Pánem. Možná byste měli být znovu pokřtěni jako znovu uzavření smlouvy. Třetí důvod. K tomu máme příklad ve Skutcích 19, kdy Pavel káže vazy. Potkává 12 věřících v Efezu, kteří slyšeli o Janu Křtiteli, byli pokřtění ponořením, ale odešli dříve, než Ježíš zahájil svou službu. A Pavel se ptal: byli jste pokřtěni? A oni odpověděli: ano, byli jsme pokřtěni Janem. Zeptal se jí: přijali jste Ducha Svatého, když jste uvěřili? Nikdy jsme o Duchu Svatém ani neslyšeli, řekli mu na to. Jak jste tedy byli pokřtěni? Ptal se. Janovým křtem, odpověděli. Pavel jim řekl: Jan svým křtem vedl lidi k pokání a vyzýval je k víře v toho, který měl přijít po něm, v Ježíše. Když to uslyšeli, dali se pokřtít ve jménu Pána Ježíše, pak byli naplněni Duchem Svatým. Tedy byli znovu pokřtěni, protože přišli ke zcela novému pochopení pravdy. Mohl bych zmínit, že i já jsem byl pokřtěn dvakrát. Poprvé jsem byl pokřtěn, když jsem četl Bibli, byl jsem v jeskyni, přijal jsem Ježíše. Křesťanské novorození. Nějací dva křesťané přišli, šli kolem mé jeskyně. Byli součástí Ježíšova hnutí, tuším, z baptistické církve. A oni mi chtěli svědčit. Říkali: znáš Pána? Řekl jsem: ano, vlastně jsem přijal Pána právě před pár dny. Četl jsem si tady Bibli a nakonec jsem dal své srdce Pánovi. Byla to první šance o tom někomu říct. Zeptali se: byl jsi pokřtěn? Řekl jsem: ne, četl jsem o tom, ale ani jsem nepřemýšlel o tom, že bych měl být pokřtěn. Tak mi dali biblický rychlokurs o křtu a vzali mě ven k potoku přímo před mou jeskyni. Mimochodem, ta voda byla z rozpuštěného sněhu a byla zima. Pokřtili mě a mohu vám říct, že jsem se na chvíli cítil jako znovu zrozený, protože to bylo opravdu úžasné, když jsem se dostal z té vody. Jenže moc mě toho nenaučili, jelikož pokračovali ve své turistice. Řekl jen: gratulujeme, jsi pokřtěný, jsi křesťan, jsi spasen a to je úžasné. Když odešli, byl jsem tak nadšený, že jsem to šel do města oslavit se svými přáteli. Šel jsem do města, dal si pivo a řekl: hej lidi, dnes jsem se dal pokřtít. Ale než zapadlo slunce, byl jsem ve vězení v ten den. Pravdivý příběh. Tedy nebyl jsem správně vyučen. O několik let později jsem potkal Božího služebníka, který mě učil a já jsem byl znovu pokřtěn. Už jsem nepil žádné pivo. A ve vězení jsem jenom, když jdu za lidmi na návštěvu, takže jsem pochopil, co je míněno tímto závazkem. Otázka 15. Je křest spojený se vstupem do církve? Ano, Skutky 2.41. Ti, kdo ochotně přijali jeho slova, se pak dali pokřtít a toho dne se připojilo okolo 3000 lidí. Tady se říká, že byli pokřtěni a připojeni do církve. Skutky 2.47. Chválili Boha a všem lidem byli příjemní. Pán k jejich společenství pak denně přidával další zachráněné. Všimněte si té souvislosti. Pokřtěni a přijati do církve. Děti by měly být součástí rodiny. Jehně, které není součástí stáda, se stane kořistí vlků.
Možná si pomyslíte, o Dagu, jsem věřící, ale nejsem církevně založený a proto být součástí církve je špatná věc. Víte, přátelé, pokud nejste součástí organizované církve, asi jste součástí té dezorganizované. Ježíšova církev je organizovaná. O, ale v církvi jsou pokrytci. Jeden pastor řekl, ale pořád je tady místo pro dalšího. Takže ano, v církvi jsou lidé, kteří dělají věci špatně. Ale víte, proč byste měli být součástí církve? Bůh nás chce spasit. Nemůžete být spaseni, pokud se nenaučíte milovat Boha a milovat svého bližního. To znamená, že někdy musíte být v okruhu lidí, kteří budou zkoušet vaši lásku. A to se může stát i v církvi, takže musíme být součástí církevní rodiny. Ježíš řekl, že nás povolal do jednoho těla. Kolosenským 1.18 říká, on je hlavou těla církve. Jsme pokřtěni do těla Kristova. Stáváme se různými údy a částmi jednoho těla. Někteří ušima, jiní očima, nosem či prsty. Všichni jsme různou částí těla, ale musíme být ve spojení. Pokud je prst samotný na podlaze, nevydrží dlouho, nebo nos. Musí být součástí těla, jinak nepřežijeme. Protože jedním duchem jsme všichni pokřtěni do jednoho těla. Další otázka. Odmítnu-li křest, čí radu odmítám? Co na to říká Bible? Farizeové a zákonníci odmítli Boží radu pro sebe, když se nedali od něho pokřtít. Čí radu? Radu kazatele, radu apoštolů? Ne. Oni odmítli radu, učení Boží. Nenechali se od něho pokřtít. Takže je to vážná věc, když nám Bůh přikazuje, jděte, učte a křtěte. Ježíš vlastním příkladem křtu začíná život služby a říká, chci, abyste se ke mně připojili, pokud ve mně věříte. Pokud nejste se mnou, neměli byste se zavazovat, ale pokud chcete být v nebi, musíte se narodit z vody a z ducha. Potřebujeme oba křty. Když byl Ježíš pokřtěn, co jeho otec řekl? Odpověď můžeme najít v Evangeliu Marka a Matouše. Budu číst z Matouše, který říká ve 3. kapitole v 16. a 17. verši. Jakmile byl Ježíš pokřtěn, vystoupil hned z vody a hle, otevřela se mu nebesa a spatřil Božího ducha, jak sestupuje z nebe jako holubice a přichází na něj. V tom se z nebe ozval hlas. Toto je můj milovaný syn, kterého jsem si oblíbil. Přátelé, chci se k tomu vrátit a znovu poukázat na tato slova. To, co se stalo při Ježíšově křtu, je to, co Pán chce, aby se stalo u každého z nás. Ježíš nebyl pokřtěn sám pro sebe. Byl pokřtěn jako náš příklad a chce, abychom se na této zkušenosti podíleli. Byl pokřtěn ve vodě. Nejprve přišel, ponížil se, byl pokřtěn a když vyšel z vody, otevřela se nebesa. Než se pokřtíme v jistém smyslu, jsou nebesa uzavřena. Ježíš řekl, když se modlíte, modlete se v mém jménu. To předpokládá, že jste se zavázali ke Kristu. Nemáte žádné právo očekávat, že vám Bůh odpoví na vaše modlitby, pokud jste mu neodevzdali svůj život. Bůh je dobrý a odpovídá na modlitby mnoha lidí, ale Pán nám také říká, abychom se modlili v jeho jménu, znamená to, že jsme mu odevzdali svůj život. Pak se nebesa otevřou novým způsobem a je psáno, že spatřil. Nyní budeme vidět novým způsobem. Naše oči se otevřou, proto studujeme téma křtu, než se pustíme do těžkých prorockých témat. A také čteme, že Duch Boží, kterého spatřil, přišel do jeho života. Co přináší duch? On přichází jako holubice. Co symbolizuje holubice? Mír, který při křtu přichází do našich srdcí. Je ozářen a najednou se ozve hlas. Nejen, že to vidí, ale i slyší. Naše uši se otevřou, naše oči se otevřou. Nyní slyšíme hlas. Čí hlas? Boží hlas. Mluví s námi novým způsobem. A co ten hlas říká, to je můj milovaný. Nejsme jen děti, jsme milovaní. Říká syn, nebo dcera, kterého jsem si oblíbil, což znamená, že si nás adoptoval do své rodiny. Když Ježíš vychází z vody, říká, toto je můj milovaný syn, v němž jsem nalezl zalíbení. To, co se stalo Kristu, se stává každému pravému věřícímu, když je pokřtěn. Vycházíte z vody, jste oddáni s Kristem a nebesa jsou vám otevřena. Ježíš říká, žádejte v mém jménu, dosud jste o nic nepožádali v mém jménu. Žádejte a dostanete, aby vaše radost byla úplná. Říká, že nám dá nový sluch, nové vidění, novou vizi. Prohlašuje, že si vás adoptoval. Jsi mým synem, jsi mou dcerou. Nalezl
nalezl jsem ve vás zalíbení a všechny vaše hříchy jsou smyty. Možná jste si mysleli, že se na vás Bůh vždycky hněvá. Jednou jsem kázal tento příběh v jednom městě tady v severní Kalifornii a přišla ke mně jedna paní a celá uplakaná mi řekla, strávila jsem celý život v církvi, ale nikdy mi nepřišlo, že by Bůh mohl ve mně nalézt zalíbení a že křest představuje nové narození. A ona měla prostě takovou radost, že se nechala znovu pokřtít a dodnes si pamatuje na ten úsměv v její tváři. Kristus se ptá, jestli to chceme zažít. Přeje si, abychom měli ten nový začátek, to nové narození jako novorozenci. Co řekl Bůh apoštolu Pavlovi prostřednictvím Ananiáše? Ve Skutcích 22.16 čteme, že když Pavel poznal, že Ježíš je Kristus, řekl, na co ještě čekáš? Vstaň, pokřti se, smij své hříchy a vzívej jméno Páně. Modlete se k Bohu, nechte se pokřtít, on smije vaše hříchy. A Pavel byl naplněn mocí Ducha Svatého a stal se jedním z největších učitelů v Novém zákoně. Dnes je jeden z večerů během našich přednášek, kdy vás chceme požádat, abyste odpověděli. Neděláme tyto přednášky jen proto, abychom byli zajímaví. Děláme je, protože chceme, aby byli lidé připraveni na Ježíšův příchod. Doufám, že to není tajemství. Požádáme některé z vedoucích skupinek, aby vám rozdali takový lístek. Promítneme ho i na obrazovku. Pokud se díváte během přestávky před biblickými otázkami, prosím, vyplňte tuto kartičku. Pokud se rozhodujete pro křest, chtěli bychom se za vás modlit. Můžete vyplnit kartičku rozhodnutí na stránce zjeveniprodnešek.cz v sekci přednášky. Je tam několik otázek, které bychom vám rádi položili. Svědomím toho, že jsem hříšník, chci činit pokání ze svých hříchů a přijmout Ježíše jako svého osobního spasitele. Možná si řeknete, je to dobrý nápad, kazateli Dagu, jednoho dne bych to chtěl udělat, ale není vhodnější čas než teď. Nejlepší čas poslechnout Boží hlas je, když ho slyšíte. Ježíš řekl, pokud dnes slyšíte můj hlas, nezatvrzujte svá srdce, takže pokud k vám teď mluví, rozhodněte se. Pokud se chcete stát křesťany a chcete následovat Ježíše a přijmout jeho spasení, odpovězte ano. Za druhé, miluji Ježíše a chci následovat jeho příklad křtem ponořením. Pokud je to tak, rád bych to věděl a chtěl bych se za vás modlit. Označte ano, můžete se rozhodnout hned teď. Neznamená to, že někdo zaklepe na vaše dveře a bude vás nutit ke křtu. Je to jako stanovit datum svatby a pak se na to můžete připravit. Doufám, že si o tom promluvíte s kazatelem a pomůžeme vám odpovědět na vaše otázky. Za třetí, a to je důležité pro některé, vzdálil jsem se od Ježíše a rád bych mu opět zasvětil svůj život a byl znovu pokřtěn. Možná víte, že potřebujete nový začátek a chcete prožít tu novou zkušenost. Označte to, my se za vás budeme modlit. Můžeme vám poradit, jak postupovat. A pak čtvrtý bod. Zvažuji křest a chtěl bych, aby mě někdo navštívil. Přátelé, právě jsme se učili Boží slovo. Necítím se být kazatelem a učitelem, ale vím, že jsem vám řekl pravdu. Ježíš to říká jasně. Chce, abyste byli součástí jeho církve, jeho nevěstou. Miluje vás a chce, abyste slyšeli jeho hlas, který říká, jsi má milovaná dcera, milovaný syn, ve kterých jsem nalezl zalíbení a smyl jsem všechny vaše hříchy. Bude se na vás dívat jako na nově narozené dítě a chce vám dát dar Ducha Svatého. Ale měl bych vás upřímně varovat. Když byl Ježíš pokřtěn, Bůh ho naplnil duchem a zahájil svou službu. Ale ďábel také přišel, aby ho odradil od jeho služby. Ale Kristus přemohl každé pokušení slovy psáno je. Když budete pokřtěni, mohou přijít zkoušky, ale začínáte cestu do zaslíbené země a to je radost, která stojí za to, navzdory všem problémům. Přátelé, nikdy toho nebudete litovat. Nikdy jsem nepotkal nikoho, kdo by litoval, že se rozhodl přijmout toho, který zemřel za jeho hříchy a který ho tak miluje. Rád bych se tedy s vámi modlil a chci vás vyzvat k vyplnění tohoto lístku. Dejte nám prosím vědět o vašem rozhodnutí na webové stránce zjeveniprodnešek.cz. Tam můžete vyplnit svůj lístek online, napsat své rozhodnutí, abychom se mohli modlit i za vás. Nebeský Otče, prosím tě, aby tvůj duch byl s těmi, kteří se potýkají s tímto rozhodnutím pro věčnost. Někteří zabloudili, pane, a ty je voláš, aby se vrátili a mohli začít znovu. Jiní touží po příležitosti začít svůj život znovu a žít život s tebou, život nové naděje a radosti, mít věčný život jako svůj cíl. Požehnej jim a dej jim tuto zkušenost. Prosím tě, aby tvůj duch byl v srdci každého člověka. Povzbuď je a pomoz jim, aby tě následovali a
důvěřovali ti. Děkujeme a prosíme za to ve jménu Ježíše Krista. Amen. Nikam neodcházejte, přátelé, za chvíli jsme zpátky s biblickými otázkami a také bych rád připomněl příští téma, kdy budeme hovořit o klanění se šelmě. Nenechte si to ujít, za chvíli jsme zpátky. Lehnout na zem! Položte ruce za hlavu. Byl jsem ve vězení a přišli jste za mnou. Amen říkám vám, že cokoliv jste udělali pro nejmenšího z těchto mých bratrů, to jste udělali pro mě. Dodnes miliony vězňů stále nezažili proměňující Boží moc. Zvažte prosím odemknutí uzavřených srdcí darem, který může změnit život. Děkujeme. Zdravím vás, přátelé. Vítejte zpátky ve Zjevení pro dnešek. Je čas na vaše biblické otázky. Chtěli bychom poděkovat všem, kteří nám je zaslali. Pokud jste to ještě neudělali, podívejte se na náš Facebook a tam můžete napsat svou otázku přímo do komentáře a tak se dostane přímo k nám. Neviděli jsme všechny vaše otázky, takže je vždycky hezké vidět různé otázky i odkud přicházejí. Máme několik otázek, které jsme dostali předem. Promítneme je na obrazovku a začneme s nimi. Takže první otázka zní, v jaké jméno bychom měli být pokřtěni? Ano, to je dobrá otázka. Během přednášky jsem se k ní nedostal. Pastor, který vykonává křest, pronáší slova, která jsou v Bibli přesně formulována.
U Matouše v 28. kapitole Ježíš řekl, křtěte je ve jméno Otce i Syna i Ducha Svatého. Ale pak kniha Skutky apoštolů, myslím, zmiňuje dvě nebo tři různé variace. Říká se tam, že lidé byli pokřtěni ve jméno Pána, nebo ve jméno Pána Ježíše, nebo myslím, že také ve jméno Ježíše Krista. Jde o to, abyste byli pokřtěni ve jméno Boha Bible. Víte, oba někdy oddáváme a když mladé páry skládají sliby, někdy chtějí formálnější slib a tak říkáme Elizabeth Jane III, tak a tak, berete si Roberta, Williama, Randolpha, Hersta nebo podobně. A někdy se jen řekne, Bile, bereš si Marii a technicky jsou oba sliby platné. Pokud si lidé uzavírající smlouvu a jejich svědci uvědomují, že obě strany chápou, komu dávají svůj slib, ta smlouva je platná. Vím, že některé církve kladou velký důraz na přesné znění. V naší církvi říkáme ve jméno Otce, Syna i Ducha Svatého. Někdy řeknu ve jméno Otce, Syna Ježíše Krista a Ducha Svatého, prostě tak. OK, velmi dobře. Podívejme se na další otázku. Jak starý by měl být člověk, aby byl způsobilý ke křtu? Jednou jsem slyšel o kazateli, který sloužil na táborovém setkání a právě šel k řece s nějakými dětmi, aby je pokřtil a jejich rodiče byli samozřejmě přítomni. Někdo se ho zeptal, bratře, nejsou ty děti příliš mladé na to, aby byly pokřtěny? A on se zeptal, jsou dost staré na to, aby byly zatracené? Odpověděl ano. Pak jsou dost staré na to, aby mohly být spaseny. Tedy člověk je způsobilý, když se dostane do věku odpovědnosti a když pochopí požadavky evangelia. A to je různé. Jaký je to věk podle Bible? Snad nejblíže to definuje židovská tradice, která říká, že chlapec získává postavení muže ve 12 letech. Myslím, že dnes je bar mitzva obvykle ve 13 letech. V průběhu staletí došlo ke změně, nevím kdy. A pro dívku je to zase bat mitzva. Předpokládá se, že vstupují do dospělosti a jsou více zodpovědné za svá rozhodnutí. Ale některé děti jsou dost staré na to, aby učinili toto rozhodnutí už v 8, 9 letech. 8 může být trochu brzy, ale já říkám, když umějí číst, vedou osobní náboženský život, chápou, co je to hřích a co znamená činit pokání ze svých hříchů, pak jsou pravděpodobně dost staří na to, aby byly pokřtěny. Dobrá, máme tady další otázku. Mám stále jeden hřích, se kterým bojuji a snažím se ho vzdát. Měl bych být pokřtěn? No, pokud bojujete s něčím... Víte, já někdy bojuji s tím, že se dostatečně brzy nezvednu od jídelního stolu. Je to boj, který lidé vedou celý život. Chvíli se vám daří a pak do toho zase sklouznete. Ale pokud jste závislí na nějaké látce, nebo víte, jste ovládáni nějakou drogou, nebo jste závislí na pornografii, nebo pokud bojujete s pitím, kouřením, nebo něčím podobným, nechcete být spoutáni ďáblem. A říkám to proto, že se musíte ptát, co to udělá s vaším svědectvím. Když se někdo pokřtí, jako já, nechal jsem se pokřtít, ale pil jsem se svými kamarády. Nebo jsem byl ve vězení a řekl jsem, byl jsem pokřtěn. A někdo se mě zeptal, pokud jsi křesťan, co tady teda děláš? Víte, když jste pokřtěni a pak sedíte v baru, nasáváte pivo, vyfukujete oblaky kouře a prohlašujete, ano, Ježíš mě osvobodil, lidé vám řeknou, no nevypadá, že bys byl osvobozen. Takže nechcete mít takové hříchy. Nechcete být závislí na jakémkoliv hříchu návyků a chcete mít ty věci už za sebou. Neznamená to jinak. Když jsem se nechal pokřtít, myslel jsem si, že jsem udělal velký pokrok, protože jsem přestal kouřit, pít, nadávat. Ale poté, co jsem byl pokřtěn, mi Bůh řekl, Dagu, víš, jsi docela sobecký a pyšný, takže stále budou věci, které se budete učit i po křtu. Nečekejte, až budete mít pocit, že jste dokonalí, ale buďte oddáni Ježíši a nenechte se spoutat ďáblem. Dobře, máme tady několik dalších otázek, které nám lidé zaslali. Tato otázka přišla z Kanady. Otázka zní, bude-li v nebi sedmý den, bude se dodržovat jako sobota? Myslím si, že to bude mnohem slavnější než to, co se děje tady na zemi. Ale v knize Izajáš, 66. kapitole, verš 23, říká, od novoluní do novoluní, od soboty do soboty, přicházet budou všichni lidé, aby se mi klaněli, pravý Hospodin. Vím, že se někdo zeptá, pastore Dagu, anebo počkejme, až přijde otázka ohledně novoluní, nebudu na to odpovídat předčasně.
OK. Ale ano, bude to jiné, protože tam s námi bude Bůh. A na začátku, když Bůh stvořil člověka, pak udělal ještě jeden den. Stvořil sedmý den, aby se mohl setkávat s člověkem. Dovedete si představit den v samotné Boží přítomnosti? Tu slávu, radost, blažený pocit, který zakusíte, to je něco nepochopitelného. Tedy bude to skutečné a určitě to bude ještě mnohem lepší než to, co se děje tady. Dobrá, děkuji. Máme tady další otázku. Jak mohu vědět, že jsem spasen? Víte, Ježíš nám říká, poznáte je podle jejich ovoce. Milujete Pána? Vážíte si toho, co pro vás Ježíš udělal? Toužíte si s ním povídat? Myslíte na něj během dne? Pokud jste pokoušeni a zhřešíte, jste zarmouceni. A máte ve svém životě ovoce ducha? Začínáte milovat lidi více? Láska, radost, pokoj, trpělivost, dobrota, věrnost, mírnost a zdrženlivost. To je ovoce ducha. Začnete je vidět. Možná je neuvidíte všechny. Nemusí to být hned rekordní úroda. Ale když půjdete a obrátíte se na cestu k životu, půjdete novým směrem. Tedy směřování vašeho života se změní. A tohle já považuji za dobré kritérium. Neznamená to, že s něčím nebojujete, ale pokud jste odevzdali svůj život Kristu, váš směr se změnil. Když si někdo řekl, nejsem takový, jaký bych měl být, ale díky Bohu nejsem takový, jaký jsem byl. Ano, a musí tam být růst a posun. Tady je hezká otázka. Narodil jsem se v katolickém prostředí a nedávno jsem se znovu narodil. Jak poznám, která církev správně křtí? Nože, na internetu si můžete rychle vyhledat církve, které křtí ponořením, takže to není zase tak těžké zjistit. Ale požádal bych vás, abyste vydrželi ještě dvě následující přednášky a pak budeme hovořit více o tom, jak najít správnou církev ve velkém množství různých církví, které se říkají křesťanské. V těchto různých církvích je mnoho dobrých lidí. Nechápejte mě špatně, ale existuje i mnoho jiných církví, které jsou svým učením mimo. Jak tedy najít správnou církev, ve které můžete růst a být duchovně zdraví. O tom budeme hovořit v 16. přednášce, takže sledujte nás i nadále. Dobře, někdo další se ptá. Když byl Ježíš pokřtěn, začal na zemi novou službu? No, Kristus vlastně ani nezačal svou pozemskou službu, dokud nebyl pokřtěn. Byl se svou matkou a otcem, podléhal jim. Ježíš pravděpodobně pomáhal v rodinné truhlářské dílně. Zdá se, že když Kristus zahájil svoji službu, Josef v té době zemřel. Nevíme přesně v kterém roce, ale nikde není o něm zmínka po Ježíšových 12. narozeninách. Takže Ježíš mezi svými 12 a 30 lety, kdy byl pokřtěn, zřejmě pracoval v rodinném podniku. Lidé z Nazareta říkali, není to syn tesaře? Všichni ho tam znali, ale před svým křtem veřejně nevystupoval s kázáním, učením ani uzdravováním. Při svém křtu byl pomazán Duchem Svatým a tehdy začal žít životem úplné služby Bohu jako náš zachránce a učitel. Nejvíce toho udělal za 3,5 roku. Je jeden důvod, proč věřím, že Bible má pravdu. Víte, Ježíš vyslovil nejvíce pobuřující proroctví. Řekl svým učedníkům, moje učení půjde do celého světa. To je docela arrogantní prohlášení, pokud nejste syn Boží. Nikdy nestudoval žádnou univerzitu, nikdy neušel více jak 100 mil od místa narození. Neměl žádné tituly, nevedl žádnou armádu, neměl královský původ. Přesto říká, moje učení půjde do celého světa. No a dnes je křesťanství největším náboženstvím na světě, takže toto proroctví se absolutně splnilo. Jaká byla otázka? Zhypnotizoval jsem se vlastním hlasem. No, byla to dobrá otázka, snažím se vzpomenout, jak zněla. Jeho jsem zhypnotizoval taky. Dobrá, přejdeme k další otázce. Ano, máme další. Je mi 17 let a snažím se být křesťanem nepřetržitě. Můžete mi dát nějakou radu? O, ano. Tento týden jsem dostal zprávu od kamaráda, doufám, že to teď sleduje. A on mi napsal, pastore Dagu, jsem na vysoké škole a zápasím se vztahem s Ježíšem. Víte, zejména v tomto věku více mladých lidí opouští Krista. Během vysokoškolských let, od střední školy do zhruba 25 let, protože v tomto období mají tolik rozptýlení. Přestávají být dětmi pod rodičovským dohledem a získávají všechnu svobodu, prožívají osvobození. K tomu všemu ta vzplanutí a hormonální
démony mládí a je to opravdu snadné začít přesouvat duchovní věci na vedlejší kolej. Cítíte se věční, protože ještě jste nezakusili vážnou bolest. Neuvědomujete si, že zestárnete a že život je dočasný, takže je to složité období. A řeknu vám, když procházíte těmi roky, řeka se uklidní, jen se dostaňte přes peřeje. Vydržte to. I když se vám nechce, mluvte s Ježíšem. On vás nikdy neopustí. I když uděláte nějaké velké chyby, nenechte se odradit a zůstaňte s ním. On vás neopustí. Pokud svěříte své srdce Pánu, přijme vás. I když se jako jeho dítě chováte špatně, stále vás miluje. Bude vás kárat, ale neodvracejte se od Ježíše. Modlete se, vyhraďte si čas na pravidelné čtení jeho slova. Scházejte se s ostatními věřícími. I když vám to někdy nemusí být příjemné, nebo jim nerozumíte, pomůže vám to. Slibuji, najděte si křesťanské přátelé, vaši přátelé vás ovlivňují. OK, další člověk se ptá, měli by se po křtu vkládat ruce, aby člověk přijal Ducha Svatého? Ten člověk říká, pro mě to nikdo neudělal, i když jsem byl pokřtěn. Dobrá otázka. To je jedno z biblických učení, které je často opomíjeno. Bible říká, že apoštolové přišli do Samaří, aby položili ruce na lidi, kteří byli pokřtěni. Když jsme byli s Karen v Rusku asi před 26 lety, ne, před 27, věděl jsem, že mě opraví. Před 28 lety, neustále se to prodlužuje. Bylo to hned poté, co komunismus padl v roce 92. A když jsme křtili ty lidi, každý přišel za mnou. Neuměl jsem jim nic říct, nemluvil jsem rusky a tak to bylo bez slov žehnání. Ale kázal jsem s překladatelem a oni opravdu chtěli, abych na ně vložil ruce, když jsme vyšli z bazénu. Byl to velký olympijský bazén. A já tam stál u východu z bazénu a na každého, kdo vycházel, jsem vložil ruce a řekl modlitbu s překladatelem. V Indii to bylo stejné. Všichni chtěli, abychom na ně vkládali ruce a pomodlili se. A vlastně je to velmi biblické, na tom není nic špatného. Bible hovoří o vkládání rukou. Dobrá, další hezká otázka. Může být člověk pokřtěn příbuzným, nebo to musí udělat pastor? Pokud je váš příbuzný pastor, proč ne? Měl by to být člověk, který má určitou duchovní autoritu. V Bibli si můžete přečíst, že ti, kteří křtili, byli buď apoštolové nebo diakoni. To znamená, že na ně předtím někdo vložil ruce, aby získali nějakou duchovní autoritu a aby se potvrdilo, že jsou připraveni. Pokud někdo z rodiny chce začít křtít lidi, musí si uvědomit, že nejdřív musí být vyučeni, tedy potřebují někoho, kdo je kvalifikován, aby je učil a musí tomu rozumět. Měl by mít kompetenci a autoritu. Proto si myslím, že by to měl být pastor nebo starší. V některých případech to může být diakon nebo někdo takový, jako to bylo s Filipem a Etiopanem. Technicky vzato Filip byl v té době diákonem, ale stal se evangelistou. Dobře, máme tady další otázku. Měli bychom se po křtu cítit čistí jako úplně noví? Nuže, možná nebudete cítit nic. Když jste pokřtěni, jste opravdu zachránění vírou. Je to něco, jako když se po svatebním obřadu zeptáte novomanželů, jestli teď cítí více lásky. Tedy měli byste vědět, že je to jiné, protože jste uzavřeli smlouvu, něco jste slíbili a teď věříte. Váš vztah se změnil. Vždy se mi líbí a snad i tobě to, co se děje potom, co si snoubenci řeknou své sliby, co se pomodlíme a oni řeknou ano. Pak se otočíte směrem k publiku a řeknete, mocí, která mi byla svěřena Božím slovem a tímto státem, vás nyní prohlašuji za muže a ženu. Co Bůh spojil, člověk nerozlučuj. A je mi velkým potěšením představit vám, pana a paní, a prohlašuji, že nyní jsou jedno tělo. Je to nový vztah. Často jsem slyšel páry říct, wow, dostalo mě to. Teď jsem ženatý, teď jsem manžel, manželka. Ano, myslím, že něco pocítíte. A křest? Ježíš řekl, že když se pokřtíte, slibuji, že smiju vaše hříchy a dám vám dar Ducha Svatého, když se budete modlit. Věřte tomu a pak pocítíte. Pokud víte, že všechny vaše hříchy jsou smyty, budete se cítit lépe. Takže věříte tomu, pokud věříte jeho slibu, asi se budete cítit jinak. Neříkejte, nic se nezměnilo. Bůh dal slib, ať už to cítíte nebo ne. Nikdy nevíme, jestli venku svítí slunce, protože je zastřeno mraky, ale ono stále svítí. Ano. Někdo další se ptá, jak víte, kam vás Bůh vede ve vašem životě?
Začal bych tuto odpověď nabídkou na knihu zdarma, protože nemáme čas, abych uvedl všech 12 bodů. Ale na stránkách Amazing Facts si můžete zdarma stáhnout knihu pod názvem Jak poznat Boží vůli. Tuto otázku pokládá spousta lidí a tak jsme odpovědi shrnuli do knížky s názvem Determining the Will of God. Nejdříve se ptejte, co říká Boží slovo. Pak Bible říká, že záchrana je ve množství rádců. Hledejte Boží prozřetelnost v okolnostech, které vám Bůh dává. Někdy vám Bůh dá touhu do vašeho srdce. Pokud se modlíte o směr, dá vám různé potřebné dary a povede vás konkrétním směrem. V té knížce najdete asi 12 různých bodů, jak rozpoznat Boží vůli. Máme ještě chvilku na poslední dotaz? Ano, je tady dobrá otázka. Jsou vám odpuštěny hříchy? Nebo přečtu to znova. Jsou vám hříchy, které si nepamatujete? Jsem rád, že se na to ptáte. Nemusíte se bát vyznat hříchy, které si nepamatujete. Ani já si nepamatuji každý hřích, kterého jsem se dopustil. To, co je potřeba udělat, je kleknout na kolena a říct, můžeme použít desatero jako osnovu a říct, pane, vím, že jsem vinen uctíváním jiných věcí než Boha. Možná jsem si udělal modly z jiných věcí ve svém životě. Byl jsem neuctivý v používání tvého jména. Nedal jsem ti svůj čas v sobotu, nebo jsem nerespektoval svatý čas. Můžeme se podívat na desatero. Bible říká, že pokud máte nečisté myšlenky, je to cizoložství. Pokud jste v myšlenkách na někoho naštvaní, může to být duchovní vražda, duchovní zabití. Projděte si tedy desatero a začněte ním. A pokud pak nemůžete na nic jiného přijít, modlete se jako David. Pane, prozkoumej mě, zkoušej mě, pohleď, jestli je ve mně nějaká zlá cesta a veď mě cestou věčnosti. Řekněte, pane, jestli jsem na něco zapomněl, připomeň mi to. Nebo pokud jste si něco půjčili od souseda a už 3 roky jste to nevrátili, možná vám Duch Svatý řekne, víš, po jednom roce už to není půjčka, vrať ty hrábě sousedovi. Možná bude muset dojít k nějakému odškodnění, když budete takto vyznávat své hříchy a pak najdete velkou úlevu. Jednou jsem se takto modlil a byl jsem velice obviňován. O několik let později mi pán položil na srdce něco, na co jsem úplně zapomněl a musel jsem tuto křivdu napravit. Našel jsem velký klid, který jsem neměl, dokud to nebylo v pořádku, takže on vám odhalí tyto věci ve správnou chvíli a nemusíte se bát, Bůh se vás nesnaží nachytat. Na soudu vám neřekne, na to jsi zapomněl, chce vás zachránit a chce vám pomoct, abyste byli spaseni. Určitě. Rád bych připomněl našim přátelům, kteří nás sledují, aby se podívali na naši nabídku materiálů a knih zdarma. Pokud chcete, můžete si o ně zažádat na e-mailu knihy@zjeveniprodnesek.cz, který je pod videem, nebo vyplňte formulář na stránkách zjeveniprodnesek.cz, záložka přednášky a materiály vám budou zaslány poštou. Věříme, že tyto materiály budou pro vás vhodnou inspirací, takže využijte naši bezplatnou nabídku. Jak už bylo řečeno, čeká nás speciální program. Nalaďte si nás příští čtvrtek. Budeme mít zajímavou přednášku a pak i tu další, která vlastně bude druhou částí stejného tématu o šelmě ze zjevení. Klanění se šelmě. Ano, budeme se na vás těšit.